Zdarec lidi, vítám vás u dalšího zápasu ze hry FIFA 23 a mistrovství světa v Kataru. Dneska nás čeká Nizozemsko. A to je horký favorit na postup z prvního místa. A asi nejsilnější tým naší skupiny, asi bez jakýchkoliv otázek dalších. Nizozemci tady mají hodně silný tým, plný světových men a týmů z extra klubu. Extra třídy klubů. Většina hráčů v lize mistrů. A proti ním Česko. Nizozemci nám mají co vracet. Za euro. My jsme je poslali domů. Obrovské zklamání pro celé Nizozemsko. O tom není pochyby. Nizozemci čekali určitě víc. Ale domů je poslal tým Česka. Po fantastickém výkonu. Asi nejlepší výkon na celém euru. Co jsem od našeho týmu viděl. Dneska je tady ale mistrovství světa, úplně nový zápas, základní skupiny, takže nikdo nevypadává, což je dobře jak pro Česko, tak pro Nizozemsko. Tady chtějí určitě odčinit ten výsledek z Eura. Mají tady na to hodně silný tým a když myslím hodně silný, tak hodně silný. Asi nejméně výrazný jméno je pouze brankář Silesen. Základní renácka Nizozemská v brance Flecken dneska. Před ním Blind, Devry, Van Dijk, De Ligt a Dumfries. Tohle je obrana snů skoro. Wijnaldum, Klaassen a De Jong. No a v útoku Depay a Gakpo. Směs těch nejlepších týmů v Evropě by se dalo říct. Liverpool, Ajax a tak dále a tak dále. Barcelona. No a proti ním český tým, který v prvním zápase musel otáčet vývoj utkání. Vrance Vaclík, ten zachytal výborně proti Kataru. Před ním Holeš, Brabec a Zima, to je bez změny. To stejný záloha, Jankto, Sadílek, Souček a Masopust. Pod hrotový útočníci Hložek a Barák, no a na hrotu Patrik Šik. Adam Hložek zatím jediný hráč, jediný útočník českého výběru, který se neprosadil ještě. Doufejme, že to dneska změní a pomůže Česku k nějakým bodům proti Nizozemsku. Utkání bylo zahájeno oraně s oranžovém, neboli Holandsko v oranžovém, Česko v červeno-modro-bílém. Pokus o první útok, Česku nevyšel, Barák byl pohlídaný Devriem. Gakpo. Velký talent z Ajaxu. Klaassen. Dumfries. Roh pro Nizozemsko. Česko odvrátilo první roh. No. Nevím, jestli to nebyl faul. Ale útok Nizozemska pokračuje. Dalším rohem. De Jong tentokrát nakrátko s Depayem. Ten se zbavil Jankta. A výborně Vaclík. Proti Dumfriesovi. Brabec. Masopust. Masopust, tohle byl nádherný pás! A Masopust netrefil bránu. Škoda. První zahrození z české strany. V 10. minutě. Flecken poprvé. Ohrožen. Ale nemusel zasahovat. Nicméně šance to byla velká. Teď výborně to zvládl Holeš proti Gakpovi.
Klásen. Ale výborně znovu Jankto. No nicméně Holeš chtěl zahrát s Vaclíkem. Je z toho další roh pro Nizozemsko. A tohle byla šance, Lukáš Masopust. No, chtěl by to proměňovat takovéhle šance. De Jong po třetí u rohového praporku, po druhé na krátko. Ale tentokrát Jank to přeče Depaye. Zkoušel najít Hoška, ale tam byl Van Dijk. A tím jde takovej souboj obran. No, my jsme měli výhodu, myslel jsem, že se bude pískat. Nepískalo se tady Wijnaldum. Blokovaná střela. Ještě znovu Wijnaldum a Vaclík. Čtvrtý roh pro Nizozemsko. A znovu De Jong. Znovu na krátko. Výborně Hložek se položil do toho souboje. Jank to. Hložek má prostor, ale znovu tam byl Van Dijk proti němu. Hložkovi upřímně nezávidím dnešní souboje s Van Dijkem. Klásen. Výborně Sadílek. Ale podle rozhodčího to bylo s faulem. Standardka pro Nizozemskou, balón si postavil Depay, ale je to z velké dálky. Zkusil to přímo, bez úspěchu. Česká obrana zatím funguje, nepouští Nizozemce do žádných velkých šancí. Zatím teda největší šance měl Masopust, který může navázat. Centruje, tam byl Patrik Schick, ale ide licht. Který Vejškově Patriku Schickovi může konkurovat. Depay. Balón za obranu, tam je Dumfries. Jeho centr, ale znovu česká obrana pozorná. Vaclík sebral balón a tak dále další útok Česka. Tohle nebyl dobrý pas od Zimy. Gakpo. Dumfries. A znovu česká obrana pozorná. To samé se dá říct o Nizozemské. Oba dva týmy tak jakoby vyčkávají na to, kdo udělá první chybičku. Tady je Barák. A tady je Hložek! Ne. Tohle byla už druhá chybička v obraně Nizozemska, která nebyla potrestaná. Blind. Střela. Klásena. Nad bránu. Tam nám byla problém to, že krajní obránci Nizozemska zbíhají vlastně pod ty útočníky do krajů a dostávají ty pasy za obranu. To je jediný způsob zatím, jak Nizozemci dokázali přetlačit naši obranu. Hložek. Obráněn. Out pro Česko. Sadílek. Jankto. Hložek. Ale to byla těžká přihrávka. Balón může hrát zase Nizozemsko. Nebo může hrát s balónem, pardon. A pozor, Memphis Depay si prohodil českou obranu, zkusil střelu. A Vaclík zasahuje. Sadílek.
Rychlej protiútok Česka. Šik, Barák. Ale De Jong ho zdvojil. Tam nebylo kudy. Už běží nastavený čas, 1 minuta. No a v prvním poločase se nic nestane. Takovej fotbal fakt o vyčkávání. Kdo udělá chybičku? Češi ještě neudělali chybu. Nizozemsko udělalo 2, ale ani jedna nebyla potrestána. Takže po 45 minutách hrajeme 0-0. Nicméně na druhou stranu i remíza, bo tady z toho zápasu by byl dobrý. Takže bychom byli ještě blíže postupu. Barák. Masopust. Tentokrát trefil bránu a první zákrok pro brankáře Nizozemska a první rok pro Česko. Sadílek, jeho rok na bližší tyč, tam byl Holeš, ale neměl prostor k lepšímu zakončení. Gakpo. Humphries. Vrací Gakpovi, ten naklásená. Depay. Gakpo. Zkouší to z dálky a horní tyčka, břevno. Vaclíkovi brány, teď zastavilo střelu Gakpo a nádherná střela. Další rok pro Nizozemsko. Klásen. Česká obrana připravená. Holeš. Masopust. Barák přišel o míč. Blind. Wijnaldum. Ale výborně Masopust. Souček. Masopust. Ale připravený Blind a znovu. Podobný výsledek, jako mají útoky Nizozemska. Končí na připravené obraně. A to nám běží 60. minuta. Zatím ani jeden tým neměl nějaké vyložené gólovky. Souček. Teď pozor. Chyba českého záložníka Memphis Depay, jeho střela. Vaclík vyráží na roh. Hřiště odchází Young, to přichází Sikora. Trošku oživení té levé strany, 6-1 na rohy. Vede Nizozemsko, ale 0-0 na góly. Další roh. A Sadílek připraven, ale nebezpečný pressing tam ještě vytvářeli Nizozemci. Sadílek. Hložek. Tady je Sadílek. Sadílek centruje na Baráka. Ten byl pohlídán De Lichtem. Češi ale ukořistili mít zpátky. A tady je Patrik Šik. Flekem vyráží. Obrovská šance. A Nizozemci reagují. Odchází Gakpo, přichází Bergwijn. Holeš. Sikora.
Tam zůstává ležet Klásen, myslím, na zemi. Ten si přihodil nějaké zranění. Což není určitě dobrá zpráva pro Nizozemsko. Tam špatně dopad. Furt tam leží. A musí odejít. Klásen střídá, přichází Grafenberg. Na sopustu v roh. Flecken pouze vyrazil. Souček. Sikora. Blokovaná střela. Blind. Ale Sikora na ně zatlačil a Blind má potíže. A zkazil přihrávku, no, to je škoda. Výborný sklus. Hložek. Jeho střelu vyráží Flecken. Další centr od Sadílka. Češi dohání Nizozemce s těma rohama. Na góly to je stále 0-0. A Sikora nedostal prostor proti Van Dijkovi. Bergwijn. Poprvé u míče. Kombinuje s Dumfriesem. Ale tohle nebylo dobrý. Tohle nebylo dobrý. Depay a Brabec to zvládl. A nic, pošleme tam místo Šika Kuchtu. A Coufala místo Zimy. Běží 79. minuta. Česko-Nizozemsko stále 0-0. A Kuchta u míče. Sikora. Ale Denzel Dumfries ho vykřižoval. Odkop od Fleckenovy brány. Souček. A tohle byl faul a to je zajímavá příležitost. Barák. Tyčka! Ale i Fleckenův zákrok. Nádherný přímák a Flecken to vytáhl. To by byl nádherný gol. A znovu Flecken. Tak ten teďkom podržel Nizozemce. Brabec. Sikora, jeho střela a znovu Flecken. Další zákrok Fleckena. Tak Češi teď zahrozili několikrát. Ale ani jednou z toho branka nebyla. De Jong. Grafenberg. Blind. Depay sklepl. Depay! A na dvakrát fantastický Vaclík. 4 minuty nastavuje hlavní rozhodčí. Z hřiště ještě odejde Sadílek, přijde Pešek.
Ještě tam je čas na nějaký útok. Masopust. Barák. Kuchta. Hledal Hloška, ale obětavým zákrokem se do toho položil Grafenberg. A teď nádherná přidávka Bergajse. Depay z otočky, Vaclík chytá. A to je konec. Česko-Nizozemsko 0-0. Opatrný zápas obou stran. Za mě přijatelný výsledek. Šance byly na obou dvou stranách, ani jedna nevyužita, takže dnešní zápas končí. Takhle vypadá skupina, jsme na prvním místě zatím, ale potřebujeme porazit Senegal. To je v tuhle chvíli jasný, tady porazil 3-1 Katar. Ještě se podíváme na ostatní skupiny. Jak vypadají. Česko teda první, o skóre. Začínám remíza se Senegalem k postupu. Skupina B, Spojený státy první. Porazili Anglii 2-1, Wales druhá. No. Skupina C, Argentina první, druhý Mexiko, třetí Polsko a čtvrtá Saudská Arábie. Skupina D, první Dánsko, druhá Francie a třetí Austrálie, čtvrtý Tunis. Skupina E, Japonsko první, Německo druhý, Španělsko třetí. Japonsko porazilo Španělsko. Skupina F, Belgie bez ztráty bodů dle očekávání. Chorvatsko druhý, teda třetí a druhá Kanada. A skupina G, Švýcarsko, Brazílie, Kamerun a Srbsko, všichni tři body. Hodně otevřená skupina před posledním zápasem. A skupina H, Portugalsko, Korea, Ghana a Uruguay bez bodu. Takže tohle je ode mě všechno dneska, já se s vámi loučím a zatím tedy ahoj.